Dobrý večer, vážení diváci. Teď je na řadě VIP svět. A ten první komentář, což je v podstatě takový televizní podcast, jo, první komentář mi přišel jako legrační. Já bych to nazval války těch influencerek. Jo. Z nějakého důvodu Ornella Koktova což je teď účastnice Survivoru a taková ta uh, paní, která uh, má za manžela Josefa Koktu a je součástí jakýho toho prapodivného klanu té rodiny Štikových, jo. Tak ta uh, s Agátou Hanichovou podcastu, placeným podcastu, napadly jakousi Natálii uh, Myslivcovou a řekli, že umí jenom uh, v oblíka děti do hadru, zatímco oni hrozně tvrdě pracují. A mně to přišlo hrozně komický tohleto. Jo, mně to přišlo hrozně komický, protože to samozřejmě nemá vůbec žádný rád, co leda, že by všechny ty dámy, nevím, jak uvažovali. Jo. Mně to přišlo hrozně komický. A říkal jsem si, ak. A teď to jako začnou holky, ře, ty holčičky to řešit na těch sociálních sítích, jo, jestli ta se stará víc nebo ta se stará míň a, a tak a, a má to jako přivolat pozornost, jo, a mně to přišlo opravdu jako hrozně už vtipný, jo, za každou cenu přivolat pozornost tím, že tady ta paní s Agátou Hanichovou napadnou Natálii Myslivcovou, že se neumí starat o děti, zatímco ona, ona oni se jako umí starat o děti, protože všechny tři, všechny mají tři děti, tak super, to je bezvadný. A ta myslivcová to vzala jako zgrácí, že neví, že nezná, že jako neví, proč se o starají. A, a jestli se jim to nelíbí, tak ať její profil nesledují. Což mi přišlo takový hezký. Již několik let poutá pozornost veřejnosti Vítěz Starý, frontman skupiny Mandraže, zpěvák, a poutá pozornost za a dříve svými alkoholickými excesy a v posledních letech, dejme tomu posledních dvou letech, svým zdravotním stavem. Prostě fanoušci a každý normální člověk má obavy o jeho zdraví, protože zcela evidentně se mu nedaří dobře. Je to tak, že Vítěz Starý. Trpí těžkou formou cukrovky, podle všeho, podle zdrojů televize Barandov a má problémy s neuropatí dolních končetin. V jakém přesně zdravotním stavu je, to já skutečně nevím, ale to je ten důvod, proč chodil o francouzských holích, a to je ten důvod, proč byl také teď vyfocen na, na, na vozíčku. Údajně se mu také má zhoršovat zrak. Podle zdrojů, které máme není nějaké velké zhoršení životosprávy, ba naopak, on podle všeho se opravdu snaží, to je fotografie, kterou uveřejnil, kdy jde na vozíčku, má prostě problémy s neuropatí dolních končetin, jak velké, nevím, ale tenhle ten obrázek není příliš optimistický. On se snažil v posledním roce dvou zlepšit svoji životosprávu a tak, ale ty zdravotní problémy ho do, dobíhají a drtí. Já doufám, že se to zlepší, jo, že to, že změnil svůj život, že nepije, že dodržuje životosprávu, že, sem, že, že bude odměněn a, a, a držíme mu palce. A teď jedna taková věc, jo. Mezi zvláště ženami v modelingu, herečky, zpěvačky a tak dále, jsou jako podceňovány ty problémy s příjmem potravy. Jo, tak ty ženy, které chtějí veřejně vystupovat a chtějí být krásné, modelky, zpěvačky, herečky a tak dále, no tak se snaží udržovat v kondici za každou jako cenu a tak. A ten dlouhodobý stres může vést k poruchám příjmu potravy, jako je anorexie nebo bulimie a další. Já nejsem samozřejmě expert, ani nejsem lékař, ale myslím si, že mezi veřejně vystupujícími ženami to procento těch žen, které trpí poruchou příjmu potraviny, je podstatně větší než v ostatní populaci. To dá rozum. Tím samozřejmě nechci vyloučit, že i muži veřejně vystupující mají tyhle ty problémy. Nepochybně ano, jo. ale většinou je pozornost veřejnosti upřena na ženy, které se s tím čas od času svěří. A teď to potvrdila Tereza Mašková. Tereza Mašková je česká zpěvačka, která. Má takový zvláštní podmanivý hlas, ten si možná pamatujete, takový takový jako hluboký nebo podmanivý, tak bych to řekl. A samozřejmě také ten, ty její vlasy, červené výrazné vlasy. Ona byla účastnicí Superstar a teď tancovala taky ve Stardance, jo, jestli jste teď na, na podzim roku 2023. A teď přiznala, že, že má... Pro, problémy. Problémy s příjmem potravy. Ona sama hovoří o bulími, že se jí to vrací, že se toho nemůže zbavit. Ono, ten, kdo tohle neprodělal, tyhle ty jako psychické, psychosomatické choroby, tak si myslí, že stačí se prostě najíst. Ona říká, že pravidelně cvičí, snaží se dodržovat životosprávu, ale prostě ty uh, potíže teď aktuálně má a bojuje s nimi, dochází k lékaři. A já bych to úplně jako nepoceňoval. Ta, ta, ta honba za dokonalým vzhledem, dokonalou postavou může samozřejmě vést k takovéhle, takovéhle diagnoze. Já nevím, jak to bylo u Terezy Maško. Je to mimořádně jako talentovaná a sympatická dívka, tak budeme doufat, že se to brzo zlepší a že se vyléčí, ale holky, prosím vás, ne, neblázněte. To, že máte o jedno nebo dvě kila navíc nebo o tři kila navíc, přeci nikomu nevadí, abyste ohrožovali své zdraví, to za to opravdu nestojí. A teď takový komentář. V minulých dnech v Praze proběhla premiéra filmu Jeden život. To je film o životě syra Nikolase Vintna. Znáte ten příběh prostě nezištného pomocníka malých, ma, malým dětem, Vintnovy děti, kterým hrozily koncentrační tábory a on se on, on je prostě dostal do bezpečí. Jako mimořádný film, mimořádný příběh syra Nikolase Vintna. A samozřejmě na, na premiéru tohohle filmu si jako zašli nebo nenechali si tu příležitost ujít i významní politici. Ono je to jako hodně politické. Jo. Víte, ono je to jako mimořádně lidsky silné. Jo. Jak jeden člověk dokáže ovlivnit stovky životů, nezištně, jo. aniž by se k tomu hlásil, aniž by to dopředu hlásil, aniž by dopředu stál o nějaké díky. Prostě jenom proto, že chtěl pomoci stovkám lidí. A na tuhle premiéru tohohle mimořádného filmu s Antoním Hopkinskem přišla celá řada celebrit. A já jsem si vybral celebritu politickou, Markétu Pekarovou Adamovou. Markétě Pekarové Adamové nebylo ještě 40 let. Ona je jako na to, jak je mladá, jak, jak má prostě velmi nízký politický věk, tak je jako poměrně protřelá politička předsedkyně poslanecké sněmovny, což je mimochodem jako třetí nejvyšší funkce, jo, jako ústavní v necelých 40 letech ona nemohla kandidovat na prezidenta, protože jí, nebo na prezidentku, protože ještě nebylo 40. A uh, ona je krásná žena, to musíte uznat, že je krásná žena, uh, ale to je její oblíkání jako zvláštní. Uznejte, že uh, ona se snaží za každou cenu působit starší. A teď, nebo jako ano, za každou cenu se snaží působit starší, aby jako ty starší politici vzali mezi sebe, jinak si to nedovedu vysvětlit, proč to jako dělá, protože ona je mimořádně krásná žena a tím svým outfitem to vždycky spolehlivě zabije, jo. Na té premiéře přišla se svým manželem, panem Pekarou, který je takový mladý muž, no tak logicky vedle své ženy, tak je to mladý muž, jako pečlivě zastřížené vousy, pečlivý účes, jako pe perfektně padnoucí oblek a ona mezi, vedle něj vypadala trochu jako stará mladá. Ty půjčochy a ten šátek prostě u takhle mladé, krásné ženy tam neměli co dělat, ale to byla jenom taková poznámka. Markéta Pekarová, Adamová budí jako tak, takový hrozně velký emoce. Jo. Vlastně ne, ne, nevím, proč. Jo. Je to předsedkyně TOP 09. Když se podíváte na sociální sítě, sítích tam kolují různý koláže a tak a vlastně nevím, jako proč budí takové emoce. Já měl jednu teorii na to, že v takhle vysoké funkci je žena a že jako dost velká část české veřejnosti si v takhle vysoké funkci ženu nepřeje, protože je to jako neseriózní, jo? nebo jeho takový ten klasický, dá se říct, rasismus, jo? nebo taková ta genderová jako nevyváženost, nebo prostě, že na něco ženy nejsou dobrý. Jo? Předsedkyně poslanecký sněmovny nebo předsedkyně Uh, politické strany by neměla být uh, žena. No a Markéta Pekarová Adamová tomu moc uh, jako nepřidává. Tím svým oblíkáním, myslím. Jo. Vemte si, že oni jsou jako nádherný pár mladých lidí. Že jo. jo. A ona, jak se vždycky tak jako uh, ze sebe se snaží udělat o deset let starší, tak si myslím, že je to zbytečný, jo, že by naopak mohla ukázat svoji ženskost a ukázat, že hold předsedkyně poslanecký sněmovny a předsedkyně politické strany může klidně být mladá, krásná žena. Že jo?